I feel myself fortunate enough to meet you all in this Krišnův dvůr, the most sacred place. Se cítím velmi šťastný, být tady mezi váma na Krišnově dvoře, velmi posvátném místě. I'm a professor in Sanskrit in Gujarat University, India. Jsem profesor sanskrtu v Gujaratské univerzitě v Indii. And I have come Europe for 45 days to visit 7 different countries to teach spoken Sanskrit and Gita. Já jsem přijel do Evropy na 45 dní, bych navštívil 7 různých zemí a bych vyučoval mluvenému sanskritu z Bhagavad Gita. Today it is my 20th day. Dneska to je můj 20. den. I spent 12 days in Germany. 12 dní jsem strávil v Německu. And I got excellent experience in Simhachalam. Nádhernou zkušenost jsem získal na Simhachalam. And I taught spoken Sanskrit and Gita to 34 inmates in Simhachalam for 7 days. 7 dní jsem učil tento mluvený sanskrit z Bhagavad Gita na Simhachalam. So Sanskrit language is the language of gods, is the language of Krishna. Sanskrit je jazyk Bohu, jazyk Krišny. So I am doing this noble service by the grace of Krishna and the grace of Srila Prabhupada. Dělám tuto službu díky milosti Krišny a díky milosti Prabhupády. Krishna says, tadvidhi pranipatena pariprasnena sevaya upadekshanti te jnanam jnaninas tattvadarshinaha. Krishna says that to get the knowledge, to get the divine pure knowledge, one should have 3 steps. Krišna v Bhagavad Gita vyslovuje tento verš a říká o tom, že jestli někdo chce získat transcendentální poznání, tak musí nasledovat tyto 3 kroky. Tadvidhi pranipatena, the first step is to be polite. První krok je naslouchat, poslouchat. And really pranipat means it is dandavat pranam. Pranipat znamená dandavat pranam. And when the disciple is totally surrendered to his preceptor, then only he can be able to get the right knowledge in his life. A jedině když žák je plně odevzdán svému vedoucímu, tak pak může získat správné pochopení, správné poznání v životě. So we must be very polite in our life. Musíme být velmi poslušní v našich životech. If we will have our ego in our mind, then we will be disqualified to get this divine knowledge. Jestli budeme pokryti naším egem, tak v naší mysli budeme diskvalifikovaní získávat poznání. And then the second step is pariprasna. Druhý krok je pariprasna. So pariprasna means it is not simple question, but you must have the question regarding the subject that your preceptor has told you. Pariprasna znamená ne buď jaká otázka, ale otázka týkající se námětů, o kterých mluví váš vedoucí. Your preceptor will explain the things and with shraddha and bhakti, with much more reverence, you will listen that, and after listening this discourse, if you have some question regarding to that particular subject, you may ask, and that is called pariprasna. Pariprasna znamená, že nasloucháte svému vedoucímu s šradhou a pak, když mluví o některých tématech, tak pak snažíte se pochopit více, o čem se jedná. Tak to je pariprasna. By pariprasna only you can enhance your knowledge and skills. Jenom díky té pariprasně tak můžete prohloubit svoje pochopení a svoje návyky. And then only one attend the Krishna consciousness excellently. Pak někdo může dokonale proniknout do Krishna vědomí. And the last one is seva, that means service. Poslední je seva, neboli služba. Without Guru seva, you cannot get the pure knowledge in your life. Bez služby guruvi nemůžete dosáhnout dokonalosti života.
So by pranipata you will get the qualification to be a disciple. Pranipatem získáte kvalifikace k tomu být žákem. And by pariprasna you will enhance your knowledge and skill to get Krishna consciousness. Skrze pariprašnu prohloubíte svoje poznání a návyky k tomu, abyste získali vědomí Krišny. And by seva, the third one, you will fulfill your knowledge and get fulfillment in your life. A třetí seva tak naplní vás a umožní vám naplnit svůj život. And when you get Krishna consciousness, at that time you will have the knowledge and the experience of Vasudeva Sarvamiti Samahatma Sudurlabha. Když získáte vědomí Krišny, tak získáte za jednak poznání a za druhý tuhle zkušenost, zážitek, že Vasudeva Sarvamiti Samahatma Sudurlabha. Krishna says, Bahunam janmana mante jnanavan mam prapadyate Vasudeva Sarvamiti Samahatma Sudurlabha. Means, after so many births, Bahunam janmanam ante, Jnanavan, the person who has got the right knowledge on Krishna consciousness, only gets me. Krišna vyslovuje tento verš v Bhagavad Gita, ve kterém říká, že po mnoha zrozeních takováhle osoba může dosáhnout mě. So after getting Krishna consciousness, he will see Krishna everywhere, inside and also outside. Ten, který získá vědomí Krišny, říká Krišna, tak může vidět jeho vevnitř a vevně ve všem. And for that Shraddha and Bhakti, this is essential. Takže Shraddha, Bhakti je esenciální, je podstatný. Krishna says in Gita, Patram pushpam phalam toyam yo me bhaktya prayachati tadaham bhaktyupahutam asnami prayatatmana. The person with much more vast-heartedness and with much more reverence, he gives only patra, pushpa, phala or toya. Only one leaf, only some water or a fruit or a flower. But if it is given to me with much more reverence in the heart, then I accept that. Krišna říká v Bhagavad Gita, vyslovuje tento verš, ve kterém mluví, i když osoba nabídne mě něco málo, malý lístek, květinu, plod nebo vodu, ale udělá to s hlubokou úctou, já to určitě přijmu. And there is a very particular word in this sloka, asnami prayatatmanah. So this prayatatmanah, this word is very much important to understand. V tomto verši slyšíme slovo prayatatmanaha a toto konkrétní slovo je velmi důležité. Prayatatmanaha means the person who has conquered all his senses and he has restored his energy in him. That person is called prayatatmanaha. Prayatatmanaha znamená osobu, která se plně probudila silu, energii v sobě, plně míře. And to conquer your own senses, your five senses, chakshu, karna, nasika, jiva and tvacha. So there are some enemies by which we are hot. So you must get rid of some enemies. K tomu, abychom tohle udělali, máme ovládnout své smysly a k tomu, abychom ovládli své smysly, tak my čelíme různým nepřátelům, který útočí na nás, v našem srdci. And if those enemies are killed, are conquered, then only the road, the way to Krishna consciousness is clear for you. Jestli tito nepřátelé jsou zabiti, jsou překonané, tak pak cesta k vědomí Krišny je otevřena. Krishna says, Trividham narakasyedam dvaram nasanam atmana kama krodhas tatha lobha tasmadetattrayam tyajet. That means, Trividham, that means there are three types of ways to the
Narakasyedam. What is narak? Hell. Not heaven. Hell. So go to hell. There are 3 ways. Trividham narakasyedam dwaram. Nasanam atmanaha, by which you can kill yourself. That is kama, krodha, statha, lobha. Kama, the last. L-U-S-T, the last. Krodha, the anger. And lobha, the greed. So these 3 are the most enemies in your life. And if all these three entities are not killed by you, then you cannot get Krishna consciousness, because all these 3 devils before you to get Krishna consciousness. Takže Krišna říká v Bhagavad Gita, že jsou 3 brány, které vedou do pekla, jsou chtíč, hněv a chamtivost, a tyto jsou 3 největší nepřátelé, které budeme, jestli nasledovat, tak nás to zabije, dovede nás to do pekla. So we say in our scriptures also, there are Shada Vipu, that means 6 enemies. Kama, Krodha, Lobha, Moha, Mada and Matsarya. Naše písma uvádí 6 druhů nepřátel, co jsme vyjmenovali teď. So these are the enemies on our way, and these are the 6 obstacles to get the fulfillment in life and to attain Krishna consciousness. To jsou nepřátelé na naší cestě a 6 překážek, které brání nám, překáže nám v tom získat vědomí Krishny. So when all these 6 enemies are there, so you must be very careful, and we must try to conquer all these 6 enemies in our life. Takže musíme být velmi pozorní, že tyto nepřátelé jsou v našich životech přítomní a musíme se snažit překonat každého z nich. Prabhupada says that anger, this is the great enemy in our life. Prabhupada říká, že hněv je obrovský nepřítel v našem životě. In our scripture, anger is explained like the fire. Like Fire. fire? Krodha Agni. Anger Fire, is yes, fire. Fire. Yes. Že v naši písma, oni přirovnávají hněv k ohni. So Krodha, that means anger, it is just like Agni, that means fire. Takže krodha, hněv je stejně jako fire, agni, jako oheň. Why this is called fire? I will show you an example. Proč se to přirovnává k ohni, tak já vám dám příklad. Suppose you want to light the lamp, so you need a matchbox. Jestli potřebujete zapálit oheň, potřebujete zapálky, sirky. So if you have a matchbox in your hand and you are going to set fire in one stick, then if the fire will be there, then it will burn the stick first. Takže máte tu krabičku zapálek, sirek v rukou a chcete zapálit a nejdřív ten oheň, on podpálí tu samotnou tu sirku, to dřevko. Then it will burn the light. A pak můžete zapálit oheň, zapálit lampičku. So this is the special quality of the fire, that where the fire is generated, the fire will burn that place, that particular thing at first. Takže tohle je vlastnost ohně, že oheň kdekoliv vznikne, tak on nejdřív zapálí tu věc nebo ten prostor, kde vzniká. So Krodha is just like fire. Takže hněv je stejný jako oheň. Suppose I will have Krodha about you in my heart.
třeba ve svém srdci budu mít hněv vůči tobě. Then this krodha is just like the fire. Takže a krodha je stejně jako oheň. So this krodha fire will burn my heart first. A takže ta krodha, hněv, no, nejdřív rozpálí moje srdce. Then it may be possible I may hurt you. A pak já jsem schopen tento oheň předat But tobě. before hurting you, I will be burned. Ale než já jako spálím tebe, tak nejdřív se spálím sám. So if I will have anger in me, then I am doing a foolishness. A když nejdřív mám hněv v sobě, tak já dělám blbost. Because I am burning my heart. Protože já spaluji svoje srdce. So I am doing something bad for me. Já dělám něco velmi špatného pro sebe. I may do some worse for others or not, but it is clear that I will do some harm for me. Já chci udělat něco špatného pro ostatní, ale nejdřív já si ublížím sám sobě. So Prabhupada has explained that this krodha is just like the fire, and just like in Gita also. So we must get rid from the krodha always in our life. Takže když takhle krodha jako oheň, Prabhupada vysvětluje, že se musíme zbavit krodhy, hněvu v našich životech. Yes. So like this, kama, krodha, lobha, that means lust, anger and greed. So all these are the enemies in our life by which we cannot get Krishna consciousness in our life. Takže kvůli hněvu, chtíče a chamtivosti my nejsme schopni získat Krišna vědomí v našem životě. So we must try ourselves to get rid from all these 6 great enemies, and we must go ahead to get the scriptures, the knowledge of the scriptures and Prabhupada to get Krishna consciousness and make our life fruitful. Takže musíme se snažit překonat tyto nepřátele v našem životě, získat vědomí Krišna a udělat náš život úspěšným. One special, how much time have to talk? Till 3:30, 8:45, so 15, half an hour. Okay. One special thing it is stored in the 12th chapter, which is called Bhakti Yoga. V 12. kapitole, které se nazývá Bhakti Yoga, najdeme zajímavou věc. In Bhakti Yoga, Krishna says in the 19th sloka of 12th chapter, Tulya ninda stutir mauni santushto yena kenachit aniketa sthiramatir bhakti manme priyo naraha. So this sloka is very much important for our life to get fulfillment and Krishna consciousness. Takže tato 9. šloka v 12. kapitole Bhagavad Gita je velmi důležitá pro náš duchovní život. So we must be tulya ninda stuti. That means if somebody do stuti, that means praise for us, and somebody will do ninda also. So in the both situation, somebody will hurt us by using bad words, and somebody will praise us using very flowery words. But our mind should be stable in both situations. V tomto verši Krišna říká o tom, že se v životě dostaneme do obojích situací. Na jednak nás někdo bude opěvovat, ale na druhý někdo nás bude chtít kritizovat, uražit svými slovy, ale v obojích případech naši mysl musí zůstat vyrovnaná. If you are in society and you are doing something good for the society, if you are doing something good for your family and others, people will condemn you by bad words at first. Jestli jste ve společnosti a děláte nějaké dobro pro společnost, dobro pro svou rodinu a vždycky se najdou lidi, kteří se vás nejdřív budou kritizovat, zavrhovat. They will make you discouraged from your works. Budou vás odrazovat od vaší práce.
Krishna says the person who is very much interested to get only praise, he cannot do a good work, he cannot do a great work in his life. Prabhupada mluví o tom, že jestli někdo je velmi připoutan k tomu být opěvován, dostat pochválu za to, co on dělá, tak nikdy nebude schopen udělat nějakou velkou službu. Some people will praise you also. Některý lidi vás určitě budou chválit. And some people will condemn you also. A některý budou i kritizovat. Some people will praise you with very flowery good words. And some people will condemn you with bad words. Někteří lidi vás budou opěvovat velmi pěknými, příjemnými slovy, ale někteří zároveň budou vás kritizovat velice nepříjemnými slovy. But you should be stable in your mind. You should not be affected by the good words, and you should not be get sorrowness, unhappiness by getting the bad words. Ale mysl musí zůstat stabilní, vyrovnaná, takže nesmíme být příliš dotčení jak těma pozitivníma slovama, opěvování, taky nebrat příliš vážně a moc se nerozčilovat, když slyšíme špatné slova. This stableness is called Krishna consciousness. Tato vyrovnanost, tyto vyrovnanosti se říká vědomí Krišny. You are neither affected by ninda, neither affected nor affected by stuti. Nejste ovlivněni ani nindou, ani stuti. So that is called tulya ninda stuti. Tak, to má tady ten název. And the second qualification is called mauni. The person who is calm and quiet in his nature. Tak další kvalifikace je spokojenost. In our life, we may do several works, but that should be a time when we should sit in a calm and quiet position, and we must think the blessings and the grace of Krishna. My můžeme mít různorodou práci v našich životech, ale musíme mít taky nějaký čas, kde se jenom v klidu posadíme a můžeme meditovat o tom, že všechno je Krišnova milost. We must be always grateful to Krishna and grateful to Srila Prabhupada that we got everything in our life that we want, and he has given a lot beyond my expectation. Musíme přemýšlet o naší vděčnosti Krišnovi a Prabhupadovi za jejich milost a můžeme přemýšlet nad tím, jak Prabhupád dal nám Pána širší než jakýkoliv očekávání. We must have the gratefulness in our mind and heart towards everybody. Máme mít vděčnost ve svém mysli a srdci vůči všem ostatním. And then we can be santusto yena kenachit, the third quality. That third quality we can achieve, santusto yena kenachit. A pak můžeme získat tu třetí kvalifikaci. Whatever the situation is, whatever the circumstances come to us, we must be satisfied, we must be happy in that position. Bez ohledu na situace, bez ohledu na okolnosti, které přichází do našeho života, musíme být spokojení. So how it is possible that in each and every moment and in each and every circumstances we can be happy? Jak je to možné, že v jakýkoliv situaci, za jakýkoliv podmínek, tak zůstáváme spokojení? Because in our life some situations come by which we become unhappy, we cry, and some situation by which we may get joy. V našich životech přichází různé situace, které buď nás donutí plakat, anebo naopak nás velmi potěší, dají nám radost. I will give you an example.
Dám vám příklad. Prabhuji, what is your name? Jaké je tvoje jméno, Prabhu? Purušottama Kshetra. Purushottam Kshetra Prabhu. Suppose Purushottam Kshetra Prabhu has an wound on his hand. Wound, brana? Brana? Rana. Wound, yeah. Wound. Yes. Yes. Okay, takže okay. He's suffering. Takže třeba Purushottam Kshetra Prabhu má ránu na ruce a trpí. Yes. Suppose Purushottam Prabhu, he is suffering from this wound and he is getting immense unhappiness, trouble by that. Takže dělá mu to potíže, trpí z toho, že má tu ránu. He will go to a doctor. Pojde za doktorem. And that doctor is a surgeon. A ten doktor třeba surgeon, chirurg. And that surgeon, he will say, "Oh, Purushottam Prabhu, I will do the operation on your hand." Ten chirurg řekne, dobrá, Purushottam Prabhu, udělám ti operaci na ruce. And Purushottam Prabhu sees big knives there. A Purushottam uvidí obrovské nože tam. By which the doctor will do the necessary cuts and operation. Kterýma ten doktor udělá všechno potřebné pro operaci. Purushottam Prabhu is highly terrified. Takže Purushottam Prabhu je velmi rozrušen. And he says, "Oh, no, because I am getting much more trouble here. So if I will just put my finger on this, still I am getting pain. And how you will cut this place by your big knives, I am terrified." Takže a Purushottam může říct, tak já tomu nějak úplně nerozumím, když mě to tak bolí, že když tam položím prst, tak mě to stejně velmi bolí a ty to chceš zalečit nožem. So I will get much more pain. So I do not want to do operation by you. Tak to mě dá, jako získám ještě více bolesti z toho, tak já nechci, bys mě operoval. Then the doctor comes to Purushottam Prabhu and he says, "Don't be worried, sit down." A pak doktor přijde za Purushottamem a řekne, nedělej si starosti, posaď se. I will do the operation, but before the operation, I will give you anesthesia. Udělám operaci, ale předtím dám anestezii. And by giving anesthesia, you will not get pain in this particular place. A díky té anestezii, tak nebudeš cítit bolest v tom konkrétním místě. And the doctor gives an injection of anesthesia to Purushottam Prabhu in his hand. A píchne nějakou injekci s anestezií do Purushottamové ruky. Then what is the result? Purushottam Prabhu does not have any type of sentiment here, sense here, and the doctor does the operation and he becomes successful. Takže co je výsledek, tak ta ruka ztratí citlivost na tom místě, doktor může udělat operaci a být úspěšný. When the doctor was doing necessary operation and he was cutting by his big knife, Purushottam Prabhu was seeing that, but he was not getting any sense and he was not getting any pain. Takže doktor během té operaci tam operoval tím svým obrovským nožem a Purushottam to mohl vidět, ale vůbec nic necítil. Even the doctor was cutting that place which is very painful, but by anesthesia, Purushottam Prabhu could not get any type of unhappiness and pain. Doktor operoval a mohlo to působit bolest, ale díky anestezii tak vlastně Purushottam nic necítil. Krishna consciousness is just like anesthesia for us in this world. Takže vědomí Krišny je stejně jako anestezie pro nás v tomto světě.
Prabhupada gives the anesthesia. Prabhupada dává anestezii. And even if in this world there are so many unhappiness, sorrows and sufferings, but the Vaishnava will not get any pain in his life. I když v tomto světě je tolik starosti, tolik utrpení, s čím se můžeme potkat, ale Vaishnava s tím není rozrušen. This is the grace of Krishna and the grace and the blessings of Srila Prabhupada. Takže tohle je velká milost Krishna a milost Srila Prabhupada. In this whole world, everybody is unhappy. V tomto světě každý je nešťastný. Everybody is getting pain. Každý získává nějakou bolest. It may be mental pain or physical pain. Může být mentální nebo fyzická bolest. Everybody is unhappy. Každý je nešťastný. Everybody is crying. Každý plače. Because they do not have the blessings of Srila Prabhupada. Protože oni nemají milost Prabhupády. Because they do not have the knowledge of Krishna consciousness. Nemají tuto milost vědomí Krishny. If in your mind and heart Krishna consciousness is there, then there is no sorrow, no sufferings, no pain in this world, only joy, joy and joy. Když v vašem srdci a mysli je vědomí Krishny, tak pro vás pak není bolest, není utrpení, nejsou starosti, jenom radost, radost, radost. And that particular state is called Vasudeva Sarvamiti. Tento konkrétní stav se nazývá Vasudeva Sarvamiti. Wherever your sight goes, you can see Vasudeva present there. Kamkoliv se podíváte, tak všude vidíte Vasudevu. So Vasudeva Sarvamiti Samahatma Sudurlabha. We all are fortunate enough that we got the blessings of Srila Prabhupada, the teachings of Srila Prabhupada in our life. Vasudeva Sarvamiti, tak my jsme už natolik šťastní, že jsme získali milost Srila Prabhupada a získali jeho učení do našich životů. Prabhupada made a family where whole world can live. Prabhupada vytvořil rodinu, ve které může žít celý svět. You see the example. Here I am from India. I do not know Czech language. Vidíte příklad, já jsem z Indie, já neznám češtinu. And my language is Hindi and you do not know. Můj jazyk je hindština a vy taky asi neznáte. But still in our heart and mind we have a great deal of honor and respect towards Srila Prabhupada and now we are living in one family. Stále v našem srdci máme velkou úctu a vděčnost Srila Prabhupadovi a teď žijeme jako jedna rodina. I have visited 24 countries in the world. Jsem navštívil 24 země. I have my same experience in America, in Canada, in Australia, in New Zealand also. Já mám velmi podobnou zkušenost v Americe, v Austrálii, na Novém Zélandu. So wherever the Vaishnavas are there, they practice Krishna consciousness and they do the service of Vaishnavas. Kdekoliv jsou oddaní, tak všude dělají vědomí Krishny a dělají Vaishnavasevu. Službu oddaným. So I am very much thankful to you all that you gave me an opportunity to speak something before you on Gita, on the essence of Gita. Já jsem velmi vděčen vám za tuto příležitost mluvit s váma o důležitosti, o podstatě Gity. The first word of Gita, it is dharma kshetra. První slovo Bhagavad Gita je dharma kshetra. The meaning of dharma kshetra is in the dharma kshetra. Význam, překlad toho je znamená na dharma kshetře. And the last word of Gita is matir mama. Poslední slova Gity jsou matir mama. That is Sanjay Uvacha, the last one, the 78th sloka in the 18th chapter. 78. šloka v 18. kapitole, to, co vyslovuje Sanjay. Yatra yogeswaro Krishnaha
yatra partha dhanurdharaha tatra srir vijayo bhutir dhruva nitir matir mama. So the last word is matir mama, that means my mind. Matir mama znamená moje mysl. So whole Gita comes in this situation. Takže celá Bhagavad Gita se ukazuje v těchto slovech. We can make only one sentence using the first word and the last word of Gita, and this is the essence of Gita. My můžeme vzít první slovo Gity, poslední slovo Gity a získáme tu podstatu. The first word is dharma kshetre and the last word is matir mama. So we will just mingle these two words, dharma kshetre matir mama. That means my mind is always stable in this dharma kshetra. Když spojíme to první slovo dharma kshetre, poslední matir mama, spojíme to do jedné věty. Dharma kshetre matir mama znamená, že moje mysl je ustálená na tyto dharma kshetře. The last sloka of Bhagavad Gita, it is very important and very much it is praiseworthy. Poslední šloka je velmi důležitou, je to opěvování. Sanjaya říká, yatra yogeswaraha krishnaha yatra partha dhanurdharaha. That means the place where Yogeshwara Krishna is there and the place where the mighty one Krishna Arjuna is there, dhanurdharaha. That means he has bow in his hand. There, three things are there. Říká Sanjaya, že tam kdekoliv, kde je Krishna a kde je mocný válečník Arjuna, Dhanurdhara, který drží luk, tak tam jsou přitomně tři věci. If only Arjuna is there, there is no vijaya, there is no victory. Jestli tam přitomen jenom Arjuna, tak pak není vijaya, není tam vítězství. You see, in the side of Kauravas, there were mighty warriors like Bhishma, Drona, Karna, but without Krishna they could not get victory. Vidíme, že na straně Kauravu bylo mnoho velkých válečníků, velmi silných, mocných válečníků, ale na jejich straně nebyl Krishna. So the message is, whatever you do, be with Krishna. Then only you will get victory in your life. Takže poselství je, že cokoliv děláte, tak dělejte to s Krišnou, buďte s Krišnou a dosáhnete vítězství ve vašem životě. Always be with Krishna, then you will get three things. Vždy buďte s Krišnou a získáte tři věci. Bhutihi, Vijaya and Sri. Tatra Srir Vijayo Bhutihi. Sri, Vijaya and Bhuti, you will get three things. Získáte tři věci. Sri means that is prosperity. Shri znamená prosperita, blahobyt. And Vijaya means victory. Vijaya znamená vítězství. And Bhutihi means greatness. Bhuti znamená velikost. Without Krishna, you cannot get Sri, Vijaya and Bhuti in your life. Bez Krishny nemůžete získat Shri, Vijaya a Bhuti ve vašem životě. So because Arjuna was associated with Krishna, so Arjuna got Sri, Vijaya and Bhuti. He got the prosperity, he got the victory and he got the greatness. Takže Arjuna byl ve společnosti Krishny a proto on dosáhl Shri, Vijaya, Bhuti, dosáhnul blahobytu, vítězství a velikosti. Dronacharya was the preceptor, was the guru of Arjuna, but he could not get Sri, Vijaya, Bhuti in his life because he had no Krishna in his life. Dronacharya byl guruem, učitelem Arjuny,
Ale jelikož Drona neměl společnost s Krišny, tak nedokázal získat vítězství ve svém životě. Pitamaha Bhishma was a good devotee of Krishna, but he was not with Krishna, so he could not get the victory and the greatness. Pitamaha Bhishma, velký praotec Bhishma, byl velkým válečníkem, ale neměl společnost s Krišny, takže nemohl dosáhnout vítězství a velikosti, slávy. So if you want to be a prosperous person, and if you want to get prosperity, if you want to get victory, and if you want to get greatness in your life, so be with Krishna always in your life. Takže pokud chcete být úspěšní, chcete mít blahobyt, vítězství, slávu v vašem životě, buďte s Krišnou. Srila Prabhupada was with Krishna always in his mind and heart. Srila Prabhupada vždy byl s Krišnou ve své mysli a ve svém srdci. So you see now in the world, everywhere, the prosperity is there, the victory is there, and the greatness also is there due to Srila Prabhupada. A vidíme, že teď po celém světě my najdeme blahobyt, prosperitu, vítězství a slavu. Je to díky milosti Srila Prabhupády. And this is the essence of Gita. Je to podstatou Bhagavad Gita. Be always with Krishna. Vždy buďte s Krišnou. He is always in our heart. On je vždy v našem srdci. Srila Prabhupada is always in our heart and mind. Srila Prabhupada je taky vždy v našem srdci a našem mysli. And we will get Krishna consciousness in our life and our life will be blissful. Když my získáme vědomí Krišny v našem životě, naše životy budou blažení. Thank you very much. Děkuji mnohokrát. We have room for questions if you want. If if any question, you can ask in Czech language and he will translate me in English. And yes, Mataji. I just wanted to make sure about the second of the 3 steps you were talking in the beginning. The 3 steps: surrender, pariprashna, and seva. You were speaking in the beginning. Just if I understood the second one properly, I understood that you were saying That is the second one is pariprashna. Yeah. So pariprashna means on which subject the teacher is giving the lecture. On that particular subject only you should ask the question. That is called pariprashna, not any question. Suppose now my lecture is over. Oh, you know English? I know English. I just wanted to translate because it may be a little bit unclear. If you can translate this part, 100%. Dobře. Nicméně takže otázka byla, že na začátku jsme mluvili o tom dosáhnout úspěchu můžeme, když budeme dělat 3 kroky, jo. Pranipát, pariprashna, seva, tak se ptáme ohledně toho druhého kroku, pariprashna. Gadžéndra Panda Prabhu vysvětluje, že pariprashna znamená, že učitel třeba dává nějakou přednášku a naše otázky se musí vztahovat k tématu té přednášky, ne k ničemu jinému. Takže to ještě pokračování odpovědi. So, if you ask me the question regarding the subject on my lecture, and I will give you the answer, that is called pariprashna. Když já dám nějakou lekci, ty si mě zeptáš se na něco, co bylo jako v souladu nebo co bylo tématem této lekci, tak tomu si říká pariprashna. Suppose my lecture is over and my lecture was on Gita. Třeba moje přednáška skončí, moje přednáška byla na Bhagavad Gitu. And after listening my lecture, you will say, yes, professor, I have a question. Tak a po lekci si mi zeptáš, profesora, mám dotaz. And if you ask me,
Yes, my question is, who is the Prime Minister of India? A zeptáš se mě, můj dotaz je, kdo je premiérem Indie. This is only question. This is prasna, not pariprasna. Je to prašna, je to otázka, ale není to pariprasna. Because this question is not related to my lecture, so this is not pariprasna. Tento dotaz nemá nic společného s tématem mé lekce, takže to není pariprasna. So this type of questions should be avoided while you are a student, you are a disciple before your master or guru. Takže tady tomu druhu otázek se musíme vyhýbat, když jsme před naším učitelem, guruem. You should not ask him questions out of his lecture. Takže se nesmíme ptát otázky, které jsou vychází za rámec tématu lekce. You see, I'm a professor in my college. I have such experience. Já jsem profesorem na univerzitě, takže já mám podobnou zkušenost. When we go to the first class to our students, they want to judge our knowledge. Když vyučujeme někoho, kdo je v prvním ročníku, tak oni se snaží posuzovat naše poznání. They want to judge our knowledge, that how much our professor is knowledgeable. Oni snaží se posoudit, do jaké míry jako ten náš profesor je, jako se vyzná. So they ask us so many questions not related with the subject. Zeptají se nás hromady otázek, které nemají nic společného s tématem. So Krishna says that your question should be related to the subject of the guru on which he has given the lecture. Takže Krišna říká, že náš dotaz se musí vztahovat k tématu, o kterém mluví guru. This is called pariprasna. To je pariprasna. Yes, Prabhuji. Jeden iskonský sanyasí se bavil s druhým iskonským sanyasínem a říkal mu, udělal jsem životní realizaci. A on se ptal, a co to je? A on mu odpověděl, just suffer and be happy. Moje otázka je, když jsme slyšeli, že v plné vědomí Krišny neexistuje utrpení, ale jenom radost, tak co by k tomu mohl říct? Okay, so there was a dialogue between two sannyasis in ISKCON, and one said that I have great, deep life realization that actually our life is about to suffer and being happy, but we've heard that Krishna consciousness is about enjoying, yes, about happiness. So how can we? What can you comment about this? If you have clear Krishna consciousness in your mind and heart, you will never get unhappiness in your mind. I swear. Když budeš mít plně čistý vědomí Krišny v mysli a v srdci, tak nikdy nebudeš nešťastný. To ti garantuju. The sorrows and sufferings will come. The pains will come. But you will not get the painful situation. Utrpení bude přicházet, bolesti budou přicházet, ale ty nebudeš prožívat to utrpení. If you do kirtan with much more joy in your heart, then all the sorrows, sufferings and pains will vanish. Když budeš dělat kirtan s obrovskou radostí ve svém srdci, tak všechny starosti, bolesti, utrpení, tak všechno zmizí. It needs practice. To vyžaduje praxi. Hare Krishna.